Nazdárek pařmení a pařmenky, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Dota 2, no a dneska si zahrajeme klasicky hodnocený výběr ze všech, doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jdeme na to. Tak jo, klučíci, hele, jsme ve hře, budeme hrát za Dairy tentokrát. Máme zabanováno, borci zatím mají Mirákla, Keepera, Vivernu, Borec neví co vzít na mid. Já bych si ideálně rád vzal nějaký keríčko, vypadá, že nás No Raidle bude supportit. Takže si můžeme vzít nějaký carry. Nějakou carrynu si můžeme vzít. Jinak sorry, že teď delší dobu Dota nevyšla, ale prostě když už mám čas, moc času nemám. A když už mám čas, tak si radši prostě zahraju Stronghold. Proti nám trolík. By bylo dobrý Bristl, ty vole, na něj, protože když troll chytne Bristla, tak je to hotovo. Ale to ne. Co by se nám hodilo proti trollovi? Něco, co kupuje Orchidu. Jako jo, na rovinu. Co si budem, ale my potřebujeme nějaký pořádný carry, protože borci, že bychom zkusili zase tu spektrum, my potřebujeme extrémní carry a do toho i, no, jako asi, no, máme docela tankovací tým, ale, no, asi tohle, no. Nic jiného mě nenapadá, bude těžká hra. Zkusíme hold spektru. Dezolid může udělat částečně poškození, ale také schopnosti, jasný. Reality má nižší cooldown, co je požádat také schopnost. Co je reality? To je ultina, má nižší cooldown. Asi tohle. Nestihl jsem si nakoupit. Jo, ha, dobrý, oni ještě nemají piknu to, dobrý. Nevadí. Spektra. Mají nature, takže sekerka je jasná. Sorry, kdybych dělal nějaký chyby, každopádně teď jak do tu moc nehraju, tak to se mnou je trošku složitější. Proti nám je ještě Puč. Ten tam legionka. Možná by se i styka ze začátku nestratila. Já si ji radši koupím a ještě si koupím jeden, mám na Cyclet. Nemám. Dobrý, nevadí, ale nechal bych to zatím takhle. Doufám, že se nám povede farma, mají hodně OP tým. Já si myslím, že my máme docela dost dobře vyvážený. Oni přece jenom jako Puč se bere třeba jako support takový, ale mají jako jednu kerinu, druhou, třetí, pak Lion. Přijde mi to takový, že my to máme docela dobrý, jo, máme Abaddona, který to potankuje. Máme Taida, který má týmovou ultinu. Máme Omniho, který pohýluje. Máme mě, který se portne do fightu. A máme Disruptora s ultinou, jako jo. Přijde mi to docela jako dobrý kombo. Každopádně, jestli se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, komentář, odběr anebo sdílení. Budu si to strašně moc vážit. Jinak dneska se cítím docela na hypeně. Takže si myslím, že by to mohla být docela po piči vtipná hra, uvidíme. Jen to tam to piči přilož, ať je to po piči. Tak, hele. Jinak ještě jednou se vám omlouvám, že teď fakt Dota moc nevychází, ale myslím si, že teď začne vycházet častějc. Nechci vám to nějak slibovat, kdyby to pak nedopadlo, ale myslím si, že jo. Tak, bacha na Pudžovo hook. Tak, sekerku si necháme na C-čku, protože to je takový můj pohotový klik. Možná si rovnou hoši koupím port, já na ten port vždycky zapomínám, možná je to zbytečné utrácení na začátku. Ale já prostě za chvilku se někam portnu, pak ten port mít nebudu a budu čekat na lince jakou dobu na port a budu bez něj tím pádem, jo. Což mi je docela dost nesympatický, takže si ten port radši pošlu. Jenom z toho hlediska, že vám pak může pomoct třeba utéct, protože já se teď zřejmě portnu a linku, jo. Takže pak ten port nebudu mít. Teoreticky občas jsem viděl, že i Puč to pušnul sem. Ale to si myslím, že by teď úplně být nemělo. No, sebereme jim runu tady dole. Možná i tady, ale ten Abaddon to tady operuje. Tak máme dvě za dvě. Puč nehůk, bacha na kvéčko. Puč bude asi midař. To není dobrý. Runa relativně hezký vision jsme tady měli. Portím top, taky tam jdu, ať zbytečně přicházíme vo farmu. Možná ještě zůstala tady, to si nejsem, ale ne, to sebrali určitě. To určitě sebrali, to tam nezůstala, to by vypadalo divně. Pěkně stopuje Disruptor. Dobře, jede friend. Oni stopují taky? Taky stopuje Legiona, ok. A Lion, jo. Tak Lionovo kvěčko, Ečko bude docela nepříjemné, ale já si nechám Mango u sebe. A když pak bude potřeba, tak ho použiju. Deny, ne. Jsem zazmatkoval, tak jsem mu dal zbytečně brzo. No, zatím jdou dobře, no. Jeden deny. Ze spektru se mi dobře denyuje, takže doufám,
že to k něčemu bude. Špatně se mi s ní lázití, ale dobře denájuje a to se cení taky. Ty parchanté, vole. Jeden. Dobrý. Dobrý, se budou dařit občas nějaký deny. Oj. Nice, pěkně. Další deny. Pěkně. Pěkně, dobrý. Paráda, kamaráde, dobře ty. Ty si řízek, vole, tak. Ochu tebe já mít teď vedle sebe, jak ti normálně poválím šoura, vole. Ty vole, dobře. Širem. Oj, tak teď jsem byl moc rozhypený, nakonec to nedopadlo. No. No, botu potřebujeme hnědou. Hnědou botu potřebujeme a teď ideálně rádlo, no. Dík. Bacha, bude sát možná. Nebude, každopádně dostali jsme trošku petelation. Já si nechám to mango v záloze. Abych měl furt jako rychlou manu u sebe. Ahoj. Takže jestli se nelekne třeba nějak. Kamarád. Ale za 30 sekund máme lotus, ten by bylo dobrý vzít a nenechat jim ho. Tyve no. Dobrý, ona sekla do mě. Nevím, jestli to chtěla. Nebo jestli chtěla jí deny. A bylo to pěkný. Mám ready tu styku, pak až budu... Oj, škoda. Mám tu styku, až pak budu v problémech, nesmím na ní zapomenout. Může být kvéčko teď. Oj. Tohle není teď úplně dobrý pro mě. Teď nás docela začali lehce jelitrnicovat. To je mrcha, au. Ale teď úplně nevím, jestli tam neumře ten disruptor, ale já tam za ním nemůžu. Ty vole. Jedna, dva, tři, dík. Dobrý. Dobrý. Oj, škoda. Ale nevadí. Ty, proč jsem to prohmát? Ty vole, já jsem špatnej. Dobrý. Mně to nějak nevadí, víš, disruptore. Já už budu potřebovat, tak si... No, nějaký damage mu dávám. Hej, bacha. Dobrý, stačí, když ho budeme vyhánět. Ono to půjde. Je to půdová záležitost, chlapci, buď to půjde nebo nepůjde, jo. To je jaký hlod, ty vole, to říkal Izer, ne? Jaký máte na ní nároky v sexu? On si jako hledal partnerku, ne? Jaký máte na ní nároky v sexu? Když tak děti, jako jestli jste tady nějaký, kterým ještě nebylo, si myslím, tak 10 v dnešní době, který o tomhle nic neví, tak neposlouchejte. Každopádně on říkal, jaký má mít nároky jako na vás posteli při sexu? Co nejnižší, jako půdová záležitost, buď to půjde nebo nepůjde, jo? Já bych teoreticky mohl koupit ještě Magic Wandu, i když nevím, jestli to má úplně cenu to skládat teď, i když zase už nás to nebude stát tolik peněz, takže já si ji dokoupím, ať máme radši víc nabití. Oj. Ty vole, dobrý. Au. Au, tohle už je nepříjemný. Ty vás jsem sežral, to jsem nechtěl. Jeden. Druhý. Třetí. Oj, brzo. To jsem nestihl už. Lepšíme Včko aspoň jednou, tak. Magic máme. Měl se saje. Tenhle mrkožrout. Škoda. Borka jede, ale ono nevypadá, hele, nejede Blade Mail, takže ona až bude mít útku, tak Blade Mail mi nebude. Což je pro nás dobrý. Není tady Disruptor, takže bacha na to.
Tak ideálně, kdyby se nám povedlo tohle, no. Zatím staty 1-0-0, nemám dobrou, nebo já bych měl dobrou farmu, ale nějak jsem špatný, jako co se týče last hitění, takže... Já jich mám jenom 18, jo. Mně se, zdá, že jsem měl úplně bomby. Dík. To přesně potřebujeme. Odrážet co nejvíc toho. Bude kvěčko, to víš. Proto jsem šel trošku dál, jdi do prdele. Jako asi ta legionka je na tom líp než my, no. Zase si nebudeme hrát na to, že ji nějak extra zbombujeme, jo. Jich za přípravu. Takovýhle jednoduchý si jako nenechám, abys mi ho zkazila, takže... Už měl se saje. Bordec vardí. To je dobře. Chvilku už možná může jít taky Midař. I když Midař už bude třeba osmička, ne? Já to mám na tabu. Midař je šestka. To je dobrý. A proti němu... Termička, to je dobrý. To jsem čekal, ale... Já jsem ho radši trošku takhle tady. Dík. Thanks for příprava. Díky moc. Si fakt kámo, že já se možná jí hodím na X-ko. Já za chvilku budu mít ultinu, no, já můžu k někomu dost ne... Mrcho jedna, vole. Stacia je nejhorčího, ona to nemá skoro žádný cooldown. To je přesně ono. Ona čistě teoreticky může za chvilku hodit duel, takže bacha na to. Ale ona nám dynávě podvěží. A nemůže ta věž do... Aha. To už nemůžu uhrát. Nečekal jsem takovýhle rychlej přesuncem. A jak se dostal nad nás? Já jsem teda teď nějak nesledoval jako úplně situaci. On má blink, nebo ne? Má no, ty vole. On má borec blink, to jsem vůbec nečekal. Já čekal třeba hook tady odside, nebo takhle jo. Říkal jsem si, že jsem docela furt krytý, i když jsem na to myslel, ale vůbec jsem nečekal, že ke mně blinkne. To byla asi jediná věc, kterou jsem fakt nečekal, že Puč už může blinknout. V 8. minutě mít blink, vole, je poměrně dost stresující záležitost. Něco sekni. Ty vole. Mě sereš opravdu, ale. Holku jedna. Mě fakt trošku sereš. Ty vole. Dobrý. Teď už jsem si to pokryl. Dobrý, že ta vyšla do ní. Tak já projedu mapu. Pojďte do něj. Pojď tady jde pěkný. Toho nejčera. Pecka. Dobrý. Jsem spokojený. Taky tady, já chci jaký plácka. Pojďte půš. Dobrý, jeden, bacha. Tohle už pro mě není úplně dobrý. Jdu asi zpátky na linku. Koupím si dva porty. Tak a bylo by dobrý v pokračování teď, bacha. Když ho dám do 15. minuty to rádlo. Nebo aspoň ten hlavní item. By to nebylo špatný. Jedna, dva, tři, plesk a než ten katapult mi to top gank, ale borec se možná půjde. A já mám to docela jako disruptor, to jsem si všiml, ale myslím jako... Tyve, teď jsem se kouk vedle, normálně si myslel, že nenatáčím, už jim, jsou moje repky už. Tady něco se zajímavého děje, ne. Nevadí. Teď si zase kouknout. Já se to naučím to překlikávat tou jedničkou, teda tou dvojkou, tak. Ale je tu.
Nice. Bolec jí vrátil, hezky, ale má blade mail, bacha na duel. Disruptor ať neleze, nice. Tady utíká. Já jsem jí když tak pěkně, dobrý gang. To jsme si je trošku... On už jde pryč, dík. Pecka. Dobrý, vymlaskli jsme oba. Já jsem si z toho teda kill neurval, ale... Tady, nic. Vím, že to je asi chyba takhle jako překlikává, protože ztratím map control. Ale někoho bychom z nich mohli dát. Ten puč taky nějaký byl, jestli půjde sem na top. Mají nasakováno šmejdi. Bacha. Já nevím, tak mu nepomůžu. Má duel, no. Ještě je tu i Nature's. Je sem tight. Možná s ultinou. Nemohl jsem nic. V tomhle jsem já nic udělat nemohl. Nemohl jsem jít nablízko. Prostě nic. A tohle musíme dávat bacha, no. Boris ještě blink nemá. Bacha. Back. Potřebujeme jeho ultinu. Když dá dobrou ultinu, je to naše, je tu Disruptor. A musí dát dobrou ultinu. Na tom záleží teď naše výhra. Na dobrý ultině Tidovo. A možná i na dobrý ultině Disruptorovo. Teď je chytni, teď ultina. A ultina, tak. To je přesně to, o čem mluvím. Ale on je tady. To nevadí. Stejně mrtvý, ty vole, škoda. Nice. Dobrý. Škoda, že šel ten Disruptor na blízko. Ale nevadí. Stejně to bylo pěkný. Ve tím ho, dobrý no. Tak, trolíka chtějí, jo. Nedá. Nemá šanci, podle mě. Ještě tak moc OP není. Aby nás tady, ty vole, ultina, nebude. Zdrej, dobrý. No, trošku riskantní situace, ale zvládli jsme to, takže fajn. Ale já budu mít to rádlo za chvíli. Nebo nebudu mít ještě mi pak bude chybět talisman za 1300. Že pošla. Ale počkej, ale možná s Disoušem bychom ji mohli zkusit. Škoda. Ale máme ji tu, no, bacha na ultinu. To jsem přes, o tom jsem přesně mluvil, no. To já ti nepomůžu. To jsem přesně věděl, no. Bacha, to ultinu nestihne. Ještě hraje čas. Mě trefila, dobrý, no, zabil jsem ho, ale mě trefila ta ultina toho Nature, no. Ale tak dobrý. Nebylo to úplně nejhorší. Když jsme si dali kill, 228. Nejsou úplně nejhorší staty. Teď hlavně bacha, aby mi nezabili kurýra. Jsem rád, že mi aspoň vydrželi peníze. A pojď domů. Dobrý, ale nevadí. Chyba trošku, ale... Nevadí. Takhle, ale teď budeme už dobrý. Teď už budeme dobrý, hoši. Teď už bude damage. Nějaký brnko. Tohle teď jsme získali hodně damage jako najednou. Prostě jen tak. Takže, bomba. No, dobrý, hele. Tak nebyla to vyplejtvaná ultina. Já budu mít ultinu teď, možná ji budu ještě muset použít nakonec. Ne, dobrý. Stihli to dobře. Nice, pěkně, Omni zabil Pudže. Zatím to vypadá docela v poděru. Ne, že by mi to nějak strašlo, ale... Snažím se. Já teoreticky nemusím chodit s tím týmem, jo. Já můžu farmit.
A vůbec jako, to je hlavně taková moje zbraň. A pak dám jenom ultinu, když někde uvidím, že se něco děje. Já teď můžu po týl, takhle surfit. Ale. Neutrálka. To tam možná odkytnou. Tak asi ne. Ale je tam, je tam. Nice. Nice. Užík ještě, klapcí. Nice. Tohle bylo dobrý zase. Já jdu zase farmit, i když oni borci pušujou teda. Nazdár. To bychom měli dojít zrušit, no. Co Abaddon kupuje rádlo, a kine. No dík. Tahle věž by nebyla špatná, ale půjď je dole. Ty pošlu kurýra do obchodu. Mám to trošku chaos, to mačkání, jak jsem fakt teď dlouho tu dotu nehrál. Tak v tom trošku zmatek je. Abych řekl pravdu. Může teoreticky vyběhnout z toho lesa, takže já jdu sem. Sakra. Škoda. Já až budu mít Skullbusher, tak si můžu pro ně chodit sám. On bude blinkovat a někoho z nás chytne. Možná. Bacha, dobrý. Koukal jsem, věděl jsem, že tam je, ale ten hook byl nějaký hodně rychlej teda. Abych se přiznal, jsem čekal, že bude vodost jako pomalejší. Já vám ukážu, chlapci. Ty ve, nestihl jsem ho, škoda. Jsem si myslel, že mám šanci, trošku. Teď mám rádlo, teď už bych mu dával i víc. Já asi koupím ten Skullbusher, mě to tam strašně chybí. Ten stun, teď kdybych měl Skullbusher, tak ho zandám, že jo. Že on si proti mě vůbec nic neskusil jako borec. Pojďme pušť na versu. Bacha, někdo, bacha, Lion podvěží. Nice, děkuju. Save. Good job, tady. Tohle byl dobrý save. Hele, pěkně, zavět se mi do ultiny. Neví, neví, borka. Teď ji vyprchá ještě ten, dobrý. Dobrý, on, já jsem jí schválně zatáhl do toho, že jo. Říkám, ona jde po mně, musím si schovat do ultiny. Což dopadlo perfektně. Přesně to, co jsem si přál, vyšlo. Nevím, buď Dragon Scale nebo Lifesteal. Možná dáme Dragon Scale. To je další hoření nějaký k tomu, takže... tyve, tohle jsem nestihl ultinu, jsem nečuměl. Já nečuměl. A to byla chyba. Teď už se mi bude dobře farmit, hale, hale. Co sem jde? Tak to jsem přesně čekal, proto jsem šel do prdele. Tak to jsem nestihl už nic. Prdele, já jsem tady neměl bejt. Tady měli vardy, že jo, mě viděl. To byla úplná chyba tady zůstat, jako. Akorát jsem si to v tu dobu nějak neuvědomil, chtěl jsem ještě nějak ultinu použít, že bych utek. Nice, ty vole, ale dobře mu zandal. Nice, pěkně, až ho nehook, dobrý. Nature's má orchidu. 3-3, 11 mám, no. Tak furt to není úplně ideální. Ty, kdyby bylo třeba jedna ta smrt, tak řeknu, že jsou to staty docela dobrý. Zatím mi to úplně moc nejde. Ne, tak snad se do toho ještě dostanu, no. Tak, pojď. Musím farmit. Nemám moc itemy, jako na 21. minutu. Po farmínu nemám, mám jenom rádlo, no, když to takhle jako řekneme čistě teoreticky. No, to nemusíme říkat ani čistě teoreticky, to prostě tak je, no. Každopádně teď můžeme fakt tady to pofarmit zle. Jako, můžeme fakt farmit hodně. A budu prostě čumět na mapu.
Až borci budou potřeba, abych přišel. My ulti is ready, guys. Aby věděli, že se na ně nevyseru. V případě potřeby. Ty vole. Ale ono odtáh. Mě jde, vole, já si ho spálím rádlem, tak nic. No, ultina, no. Mohla být lepší, bacha. Ale ta mrka není dobrá. Bacha, tady si sem dá teď kvěčko mezi nás, oči jsme v prdeli. Dobrý, ona to naštěstí to asi nenapadlo. Dobrý, dobrý, hů. Tohle bylo dobrý. My jsme tady aspoň něco zandali, ale tady je invis. Už to lívnul. O to, jestli byl rage quit, nebo... Jestli mu úplně nějak nedopadly ty internety. Ale legionka bude možná blink, ne? No už jsem pod... no. On tomu nic nedělá, ty vole. Tak já vám jdu pomoct. Já čekal, jak tomu bude dávat, ne? Ten tady díka, ono nic. Ale tahle věž je dole, tak jako tak. Je divný, že nevidíme toho trola, nebo divný, je to spíš blbý. Protože ten se úplně na pohodu jako... jako do farmí, jo. Ale hele, věž máme, no. Máme i kladivo. Guy, stop, maybe, now. Tu jednu věž bychom tam měli usejmout. Protože ta je dost jako... I'm ready tight. Dobrý, nice. Paráda. Tak, budeme mít Skullbusher. Teď už tu farmu jsem trošku víc rozjel. Teď kdybychom pušli tuhle věž, tak by to bylo dobrý. Já už mám pocit, že jsme se o ní jednou pokoušeli, ne? Že to nějak nedopadlo. Dobrý. Skullbusher je doma. Pacha, troll 13, tak to není tak strašný. Bo jako je to hrozné, ale není to tak strašný. Chápeme se. Ultina. Tyve, ten disruptor ji nestihne. Pojď, hoď tu ultinu na to. Dobrý. Nice. Dobrý, ona stojí v tom. Držte se v ultině. Až jí skončí blademail, můžeme jít do ní. Nice, man. Dobrý, pěkně hrajou borci. Hrajou dobře. Co teď? Já bych normálně koupil hodko teď ideálně jako. Abych se otanknul, jo. Ty si rozumíme. Ty vole. To bylo hnusný. No, nemají tu trola, jo. Tyve, ten Lion tam. Operuje. Já bych na něho třeba ultnul, ale... bojím se. Tak ultina, ale ne na mě, dobrý. No tam mohl taky už dojít. Dobrý, ten je mrtvej. Půjč, bacha. Držím ho dál, pěkně. Plesky ho. Dobrý. Pěcka. Tohle jsme nakonec docela zandali, já byl jednu chvilku zmatený. A dobrý. Zabili jsme přesně ty lidi, co jsme potřebovali zabít a šlo to. Nature's byl někde pryč, vidím ho dále. Mám cooldown, no, na ultinu, tak musíme pušnout taky hod. Tady to tankuje, jako já si až pak budu mít hodko. No tak ona ví, proč to dělá, jako. Proč na něho jumpuje anytime, vole. I'm ready, Disruptor, Natures. He's dead. Ani jste nepotřeboval jeho pomoc. Borcovo, dobrý. Paráda, jsem spokojený, tyjo. Pro toho Nature já si musím chodit. Já jestli až pak budu mít i ten Reaver a to, tak už si ho prostě budu dávat úplně, že se nemusím bát, jako když někde bude sám, tak ho nenechám vůbec pušnout. A je tu někdo. One take it Lotus, guys. I don't know who. But one is bottom. On mě tam umřel.
No, Lion ještě s někým byl nahoře, Nature byl mrtvej. A Puč tam dal kill, ne? Tak tam byl asi s Pučem. Hej, koupím hodko, pak si koupím botu. Teď jsem si ještě uvědomil, že nemám botu. Hej, Nature's. To je ideální kluk pro mě. Vůbec nic neudělá. Teď jsme ho tady spražili, ten musí být úplně hotovej. On se snaží pušovat, ale nemá na to kalibry. Potřebný, ale LCčko. Nice, ale oni ho vyndaj. Kolik má? 92 duelů už je docela poměrně dost, ale... Tak zase je 26. Pěkně. No, zbytečná asi ultka, oni jsou tady. Už to vidím, tak jim to tady nenechám. Ten je fightu se teď ne to. Nějak extra nepřibližujem. Co tady máte na Baronu Ilusku? Tak to jo. Já si jdu v klidu dál farmit, jako jo. Já jenom musím dávat bacha, aby mě tady nikde nevyšáhli borcí. I'm dev. A je v ready ulti. Já můžu chodit sám tady. Tak jsem si z toho nedal nic. Guys, Nature's, bottom. I'm ready. Budu ho sledovat. Já teď nemám ale to. Ránu, škoda. Mohla být rána. Trošku jsem na to jako spolíhal, ty říkal si ještě. Věřím tomu, že kdybych mu dal ještě třeba jednu, dvě rány, tak to mám. One is here. Abaddon. He's taking Lotus. Nějaký broke. Nevím jaký, ale takeuje Lotusy tady. Tak. Hej, za chvilku už budeme mít další část a pak jenom 600. I Blade Mail by asi byl fajn, i když už je sice pozdě. A možná i proti ním, pak proti tomu Naturovi třeba. A kam běží holka? Já není úplně nechci plejtovat ultinu, ale zajdu si pro ní. Aha, ona je nešla, jo. To je mrcha vychcaná, jsem čekal, že půjde, ale viděl jsem. Kurýrek. Mohli bychom pušnout tu věž. Už tower guys. A my jsme tu ve třech, no. Když přijde Omni nějak rychle, maybe back. We are free here versus all team. Neriskoval bych úplně. Tak, trojkový itemík, co zde máme? Cloak, máme ještě další rádlo, tohle mi přijde. Tak já vemu ten cloak. Tohle si dáme místo sticky teď. Protože botu potřebuju, sekerku chci mít radši ready. Dar bottom, je. Come on. I'm ready. Pojďme, pojďme. He's top. Well, Nature's is top, but Lion is maybe here. Ale. Už stejně nic nedokážeš, kamaráde. Bacha, hodko. Defendě tedy z Raptora, dobrý. Tyve, zase po ně skočila svině. Tak on je to její úkol, no trošku, ale možná i dáme. Já teď mu dostanu, dám jí to a je mrtvá, nice. Tak dobrá ultka v tom případě. A ona, je to její úkol, no, prostě ničit toho Disruptora jako na jednu stranu, takže. A jako když umře Disruptor, ale pak vyndáme ten teamfight a na tom topu je to na hovno. Guys, ten top, come on. Mám hotko, no, jestli mi to k něčemu bude. Je tady, ale já na něho nemám potřebný kalibry. Dobrý, tak jsem mu aspoň dal hit. A i zlovy. Mám tady aspoň v pohodě farmu. Tak, máme i botu. Koupil bych si ještě dva porty k tomu. ...34-15, ale furt to není jako rozhodlá hra. To takový mají popušováno stejně jak my.
Guys, maybe Tormentor? This note? Koupil bych si ten Blade Mail asi, tyjo. On mi pomůže v tom teamfightu. Kluci, double damage guys, double damage. Jdeme. I'm coming tight. Wait, wait, wait. Devím. A když tak ho takeni. Tady mají Ward, Abaddon. They have Ward here. Legion Commander, come in. Tohle já nevím, vole. Pome, chlapci, pome, teď je to důležitý. Tuhle mám. Mám. Nice. Celý Blade Mail jsem si tím koupil. Pecka, víc jsme toho ani udělat nemohli, ale ještě toho trola, kdybychom tam stěli. Push middle guys now. We have creeps. A jdeme proti dvou. Dobře, hrajeme. Já neříkám, že je zrovna já, ale... Back. Tohle bacha na tohohle hejzla. To bylo by dobrý, když už jsme ten teamfight vyhráli, aspoň něco pushnout, ale... Nějak se tam nemůžeme úplně dostat, no. Blade Mail nám letí, ten máme. No a teď by se měl si udělat ta manta, no, prostě zase. Takový stejný build, jako jedu vždycky. Sice mantu jezdívám dřív. Guys, půjč. Jo, tight, ok, sorry. Tak to jsem, já jsem si, to je půjč, ne? Jsem si neuvědomil, že to je naše už. Push top tower, guys. And kill maybe enemy tormentor. Dobře se mi mysnul. Já mám ultinu ready, takže... Ještě docela jste mi psali i OP ten Aghanim. Uvidíme, jestli pak budeme skládat ještě. To bychom měli nějak. Bylo by dobrý aspoň jednoho z nich odchytnout. Ultina. Dobrý, já si pro něho dojdu ultinou. Máme ho. On je 15, chudák. Guys, puč. Mám. Dobrý. Už jsem v klidu. Nice. Dobrý. Paráda. Tak, teď pušnem top. Tohle byl ten teamfight, co jsme potřebovali. Aby jsme to trošku někam rozpohybovali. Teď na tom získáme i dost peněz. Získáme výhodu. Co se creepu týče, což se proti tomu nature-ovi docela dost hodí. Takže jako paráda. Tohle je dražší, jo, 650. Dřív to stálo 600, ne, jestli se nepletu. Tak, Jašu si koupíme. Teoreticky bychom mohli už i tuhle věž zkusit. Oni ještě nebudou endit, oni mají šance furt. Oni to nevzdají jen tak, borci si myslím. A rozebíráme to slušně, oni možná už nebudou ani chydev. To tak vypadá. Já jsem myslel, že do mě půjde Borka, chudák. Teď ty dostali strašně vylupáno. Teď to pro ně bylo katastrofální, no. Teď jako, nehrál jsem nějak extra dobře, ale 11, 3, 24 nejsou úplně špatný staty. Já hlavně vám něco potřebuji vydat, takže vám tohle určitě vydám. Ty vole, ten nestih vůbec nic. Chudák, toho jsme tam spražili neskutečným stylem. Já sem pustím creepy. Oni ještě defendí, ale to je mi sympatický docela.
Máme mantu. A mám, dobrý. Nice, on se zabil o můj blade mail. Ach jo. Dobrý, máme to pušlí. Mantu nám to teď donese. Sice já jí tam do toho náleďáku na tu profilovku dám. Sice ji asi ani jednou nepoužijem, ale máme mantu. To je důležitý na konec hry, sekerku si hodíme zatím sem. A GG, 36 minut, 14, 4, 24 za spektru. Za mě docela dobrý, hele. 212 zází, to je za spektru docela málo. Takhle na konci, ale tak snažili jsme se, tak snad dobrý. Natáčel jsem, natáčel, takže by vám to mělo i vyjít. Takže to, já mám ještě dneska čas, tak si možná ještě jednu dotku zahraju, tak pokud vyjde nějak normálně, tak ještě uvidíte. Omnie v nejlepších hráčích, já jsem ve zmínkách. Dostali jsme zombího ducha šermíře, dostali jsme dva šroty. Další level, OK. Nice. Ale nice, získali jsme truhlu. Ještě jsem dostal něco, ale. Už mi nejde předsvaknout. A teď si podívat, co jsem dostal jako druhý item. Pak jsme dostali blitku na Rickyho, tak to nic. Každopádně líbilo se mi, jak ten tým hraje. Dávám ocenění. Nějak ani nevím, jaký měli borci staty, když si toto. Ale měli jsme s Omnim nejvíc killů. Já měl o trošku méně smrtí a ještě jsem měl o strašně moc asistů. Tide hrál jako dobře. Ale za mě jako paráda na to, že jsme hráli proti dobyvatelům, tak to docela šlo. 49.19, 36 minut. A já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali. Já jsem, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase příště. To je zatím. Čau.